Zdeněk Bálér byl velkou inspirací České konference od samého začátku. Při mnoha setkáních s ním jsme zažili velmi krásné rozhovory, které nás vždy inspirovaly a samozřejmě nám dávaly velký podnět k tomu, abychom vykročili dál a neustále hledali ty možnosti a způsoby spolupráce a vzájemného souznění k obrodě společnosti a k nápravě věcí lidských. A jsem velmi rád, že vám právě toto velké poselství a tuto velkou výzvu pana Zdeňka Málera v dnešním vysílání mohu zprostředkovat, jelikož v sobě obsahuje velmi silný náboj k tomu, abychom se probudili, abychom byli vidět a byli také slyšet. Vážení přátelé, dovolte mě, právě protože jsem měl tu čest zahajovat první konferenci, abych se i tentokrát přihlásil s několika úvahami, které vám předkládám k jednání. Zdůrazňuji, jsou to pouze úvahy. Nicméně navazují na první konferenci, která měla značný ohlas. Nemůžeme ovšem říct, že ta naše situace je prosta marazmatických znaků. A mám dokonce někdy dojem, že se na nás dívají trošku s úšklepkem a z vrchu a zhovívavě s tím, že karatelé a moralisti a mezi tím si dělají velmi často, co chtějí a není to vůbec útěšné. Já se domnívám, že ta druhá naše konference by měla pokročit právě v tomhle smyslu. A jestli dovolíte, já se trošičku překloním od toho, co jsme minule zdůrazňovali. My jsme se velice zabývali Komenského myšlenkami, jeho myšlenkovým odkazem. Jestli mohu, já tentokrát přenesu důraz na jeho život, na jeho osud, na jeho sudbu. Protože je nutné si uvědomit jedno. Komenský je vlastně celoživotní disident, exulant, běženec, člověk v podstatě pronásledovaný nepředstavitelnými strastmi, počínaje samozřejmě tím, co bylo mnohé skrývání, stálé útěky a požáry, které ničily jeho dílo. A pak samozřejmě mor, a pak ta kataklizma, ta 30leté války a pochopitelně ta mocenská nepřízeň, která vůbec nebyla nakloněna jeho snům, jeho projektům. Dá se říci, že to je Sisyfos, že to je člověk, který vlastně v souhrnu svého života ve svém díle zůstal jakoby u slov, u snu, u touhy. Je to opravdu mučedník. A vyplývá z toho samozřejmě na věc. Jde o to v jeho odkaze překročit od slov k činům, domoci se, aby poznaná pravda se stala skutkem. A je nutno říct, že 300 roků po jeho narození, tenkrát v roce 1892, došlo dokonce v CK poměrech k tomu, že veškeré vzpomínky na Komenského i na školách byly zakázány. A stalo se tedy to, že tento negativní podnět vedl k tomu, že tady jistý profesor a už vlastně začínající politik, který se jmenoval Tomáš Garrigue Masaryk, se rozhodl vypracovat cyklus veřejných přednášek o tom, k čemu nás Komenského odkaz zavazuje. A je nutno říct, že Masaryk si rovněž položil základní otázku, odkud se objevuje zlo. A poučen Komenským pokročil dál, protože přišel na to, že je proti zlu nutno postavit některé účinné nástroje. Však vy víte, Masaryk celý ten program filozoficko-politický potom formuloval ohromně jednoduchým a krásným způsobem, kde říká, nikoli násilí, ale smírnost, ne meč, ale duch,
Ne krev, ale práce. Ne smrt, ale život. Jde o to provést revoluci hlav a srdcí. Dělat politiku rozumnou a poctivou. Dosáhnout toho, že Čech už nebude synonymem ustrašenosti, že bude napříště platit já pán, ty pán. Navazuje tak vlastně i na Komenského v tom smyslu, že mluví uvědomělý Čech a současně Evropan. Je nutno říct, že Masaryk vlastně prolomil tu mučednickou řadu. On se představil pak už v českých dějinách jako vítěz. Nicméně i Masaryk byl dobově určen. A je nutno říct, že jeho představy o rozvoji demokratizace společnosti byly zaskakovány třeba tím, že najednou v našem okolí narůstaly diktatury a totalitní režimy, které nakonec vyústily ve válku. Když srovnáme situaci Komenského a Masaryka a naši, zjistíme, že jsme v paradoxní výhodě. Protože situace tohoto světa vede vědomí lidstva k tomu, že jsme konfrontováni před prahem buď ráje, anebo zkázy. Ty zbraně hromadného ničení, které nad námi vlastně visí, nám vnukají to, abychom se o to víc začali hlásit. Ne-li k nenásilí, tak aspoň k toleranci a k jednání a k trpělivosti a k vzájemnému pochopení. Prostě abychom rozšiřovali zónu lidskosti. Abychom v podstatě potvrzovali tu závaznost odvěkých mravních hodnot. A jsme u nás. Naším úkolem je i nadále usilovat o vytvoření ovzduší, ve kterém bude platit nejen psaný, ale i nepsaný zákon. Bude platit to, že není správné a slušné chovat se sobecky a nesolidárně a s neodpovědností, nadřazovat často zájmy pravdě anebo obecnému prospěchu. Zkrátka vnuknout lidem vědomí, co se má ve slušné společnosti a co se nesluší. A ty naše podmínky v podstatě volají potom, abychom přidali na důraze, abychom si nepočínali pouze obranářsky, abychom byli konečně slyšet. To je to, co bych dnešní konferenci moc přál. Aby byla působivá, aby její hlas byl opravdu slyšet. Ještě jednou děkuji Zdeňku Málerovi. Přestože už tady mezi námi není, ale můj vřelý a srdečný dík mu neustále patří a samozřejmě i od mých kolegů z České konference.